Dobrý den, přátelé kuchyně Lidlu. Dneska si společně připravíme asi největší klasiku ze všech italských předkrmů, hovězí carpaccio. Přesto všechno, že carpaccio je studený pokrm, začneme tím, že si v pánvičce opečeme chlebové kostičky, které opečeme na másle. Jen co se mi máslo rozpustí a spění, přidám ty chlebové kostičky. Může to být bageta, může to být rohlík, může to být s olivami nebo s rozmarínem. V podstatě všechno, co máte po ruce z druhého dne, tak můžete použít. Samozřejmě jedná se o klasické krutonky, které můžeme použít jak na dokončení předkrmu, anebo třeba nějakých jiných salátů, anebo třeba do polévky. Lehce osolíme a opepříme. Opečeme do zlatova ze všech stran a na konci ještě přidáme sekané bylinky. Já tady mám petrželku, ale určitě by to mohlo být třeba tymián a nebo pažitka. No a mezi tím si připravíme to carpaccio takové. Já dám na talíř rukolu, budu ji marinovat až přímo na tom talíři. Dám olivový olej. Použiju krémové balsamico. Opatrně na ten chleba. Sůl a pepř. No a tentokrát použiju již tady ty předpřipravené plátky hovězího carpaccia, hovězího masa. A jednotlivé plátky kladu vedle sebe na ten marinovaný salát. Samozřejmě carpaccio si můžeme připravit i z celého kusu masa. Kdybyste nevěděli jak a chtěli jste si to někdy udělat, v kulinářské akademii na to máme natočen trik, ale když si to carpaccio koupíte již takhle nakrájené, tak si taky pochutnáte a musím říct, že ušetříte poměrně hodně času. Carpaccio máme nachystané, dokončíme si ty krutonky. Mimochodem, carpaccio pochází z Benátek, z restaurace Harris Bar, která tam doteďka je. Maso okořeníme čerstvým pepřem nebo čerstvým namletým pepřem, mořskou solí, olivovým olejem. Takže se jedná v podstatě o tenké plátky čerstvě marinovaného masa, balsamico. Velice důležitá součást carpaccia jsou také hoblinky parmezánu. Teď přijdou ty naše krutonky. Někdy se přidávají třeba ještě čerstvé žampiony na tenké plátky nakrájené, nebo i v sezóně tenké plátky syrových hříbků. Já tady mám ještě pár lístků té rukoly. Ty použijeme na dekoraci. A máme hotovo. Jak vidíte, příprava carpaccia rozhodně není nic složitého, tak pokud jste to ještě někdy neskoušeli, tak se toho nebojte a vyzkoušejte. Dobrou chuť. Baví vás vše okolo jídla? Pak sledujte náš blog na kuchynelidlu.cz.